Takže ahoj všichni, já jsem Nevin a vítejte u druhého dílu našeho Let's Play z Jokboxu a hned tu máme Creepera pro začátek. Au, vypal. No a dozvěděl jsem se pár cenných informací, samozřejmě díky vám, takže vám děkuju. Jinak už vím, jak se dává ten waypoint, neboli prostě ta značka na té minimapce, dává se to, myslím, sakra, to musím zkoušet. Jo, X, takže když dám X, tak si tam můžu dát tu značku a já už si tam asi hned teď dám. Waypoint name, dáme si tam, co já nevím, nějaký třeba první Dungeon. Tak, dáme si barvu, dáme si žlutou barvu. Tak, žlutou barvu, máme to tam. A půjdem teda nějak dolů a zkusím se stoupit. Taky jsem se dozvěděl, že bych měl nejradši, nebo nejlíp bylo, kdybych našel nějakou vesnici májů. Takže můj hlavní cíl je teď najít teda tu vesnici májů. Tady nějaký. Nějaký vlk, jo. Aha, tak to. OK, sorry za střih, já jsem tady zpátky, ale co se stalo, musel jsem i hned urgentně vyvenčit svého psa, který nechtěl počkat a nevím, kde jsem přesně skončil. Asi tady, že musím zabít toho vlka, nebo co to je? Umři. Hele, vlnu. Teda vlnu. Kůži. Dej mi kůži. Jinak taky jste mi psali, že si to klidně můžu rozgrífovat, což znamená, že já si to určitě rozgrífu a kdyby něco, tak si sem můžu dojít, že jo, teď už mám ten waypoint, což znamená, nebo, jak se říká, waypoint, myslím, jo, doufám, že jo, což znamená, že si sem kdykoliv můžu dojít, já se sem aspoň tak, doufám, že chvilinku počkáte a to jste mi taky psali je, že mám hledat vesnici májů, nebo majskou vesnici, nebo já nevím, prostě vesnici, kde žijou májové, že to je asi nejlepší vesnice, to teď netuším, ale takže pokusíme se najít tu vesnici májů. Tam asi zůstanu teda. Takže teď pár dílů bude jen ohledání a hele, ještě jeden, tak a jdeme. Ohledání a o ničem jiném. Hele. Pěkný zombíček. Dík za mozek. A my se vydáme nějak dolů. Hele, duch tam byl. Jinak, pro ty, co to neví, tak já jsem se to dozvěděl z komentářích, prý je tady to nějaká ta svatyně těch, co to postavili, co asi postavili tenhle Jokbox, nebo já nevím. Každopádně mi to je teď celkem jedno. Já jsem potřeboval nějak rychle dostat dolů. Kdy to byl asi nejlepší způsob. Jsem říkal, že si teda dostanu dolů offscreenu, ale nějak jsem se k tomu nedostal, protože jsem ještě testoval ten Jokbox, jak co všechno funguje, dozvěděl jsem se úplně nic, takže jdeme dolů. Dobrá, ale jakou cestou nebo kudy se vydáme? Asi půjdeme směrem, no směrem, chtěl jsem jít směrem na sever, jenomže že tam je, jako koukám led. Wow. Tak dobrá. A my už nemůžeme. Hele, tady jsem ukazuje i Hunger Bar. Duch. Pěkný zvuk, kámo. Ty umírají celkem rychle, což je dobrý. Your life is... Jupí, zvednul se mi život. Pokácíme strom. A jo, vlastně, já pokácím stromy, protože z nich padají jabka a já potřebuju jídlo. Jaký jabko? Nic moc. Jablíčko, hledáme jablíčka. Och jo, samý saplingy. Co tak blbě koukáš? Tak, promiň, že jsem tě zabil. Ale to by už je to stejně jedno. Dobrá, takže počkat, tohle chci. Tak. A tohle taky chci. Tak. Jdeme pokázat teda teď ty stromy. A asi se teda konec konců vydáme na ten sever. Nevím, proč tam to jsem říkal, že tam nechci, ale už je to jedno. To budu mít zaspamovaný ten inventář jenom od těch saplingů.
tamhle vidím. Tamhle vidím něco černého. Ne, to je jenom asi díra, jo. To je nejspíš díra, jenom jakoby v jeskyni. No, škoda. Škoda. Škoda, škoda. No, jídla už máme celkem dost, ale... stále nic moc. Co se týče té hledání té vesnice, jsme moc nepokročili. A lagy. Kovaga, jo, hele, tak už tady se blížíme k nějaký vesnici. Je 76 metrů na sever, no aha, dobrý, tak já jsem plný slepec, když se neviděl vesnici. Dobrá, tak tady je nějaká veska. Celkem pěkná, ale... jste říkali, že vesnice Máju je... je nejlepší, hele. Čau, Japonče, odpočíváš, jo? Co tady máte? Jo, jinak mám to v češtině, protože samozřejmě neumím tak dobře anglicky jako česky, což znamená, že jsem si... to dal ty češtiny. Ale má to celkem pěkný. Ale já tady nechci bejt. Chci do té vesnice Máju, takže sice modím... waypoint. Japonská vesnice. Vesnice, tak. A dáme jí barvou... něco, co jde vidět. No, takhle zelenou. Dobrá, tak jo. Takže jdeme hledat tu. Griefer. Jdeme hledat majskou vesnici. A doufám teda, že budu mít štěstí a najdu ji. Půjdeme pořád po severu. Pořád na sever půjdeme. Ou. Oh. Se mi to trošku kouslo. Čunice, dejte mi masíčko. Ty vypal. Nebo co myslíte, měl bych zůstat v cíle vesnici? No, napište mi svůj názor, pokud chcete, abych hledal dál tu vesnici Máju. Nebo aby jsem zůstal v té japonské vesnici, napište sami. Wow. Pěkný. Já už se teď teda nemusím starat o žádný železo, o žádný takový ty věci, protože železo... oh, lední medvěd. Pěkně tlustý lední medvěd. Zabiju tě. Jsi lehký na zabití. O, dík za rybu. Dobrá. Tak jo. Jdeme dál, protože... jak říkám, potřebuji najít tu vesnici. A hlavně chci už pryč z toho zimního biomu. To je taky docela mínus, protože ta vesnice byla v zimním biomu a... jestli mě znáte trošku díl, tak víte, že já zimní biom nesnáším. Přímo nesnáším. Jednak pokud byste se divili, že mi to občas zase spadne, ta out of memory, mám s tím problém, takže se nedivte. Ou. A jdeme teda po tom ledě, no. Doufejme, že teda něco najdeme. Hoplá, hoplá, hele, něco jsme našli, co jsme našli, stone jsme našli. No, tady je obelisk. Wow, wow. S pěknýma blokama. Mně se ty bloky líbí, když ten obelisk nám je teď k ničemu. Ten je teda z Towncraftu. A já tady teda hlavně nechci využívat moc ten Towncraft, protože jsem ten Towncraft hrál i jsem ho let's playoval, natáčel jsem ho. Jenže jsem ten let's play skončil kvůli tomu, že vlastně jsem o tom Towncraftu skoro nic nevěděl, takže proto ten Towncraft tolik nebudu využívat, protože skoro nic o něm nevím. Možná bychom mohli jít do džungle, protože jelikož máme ten trikapitátor, což znamená, že mi ten, že mi to schodí ty, hele, džungle, že mi to schodí ty, ten strom na jedno jakoby seknutí, co to je? Všechny truhly jsou nyní odemčeny, no to mi je přece jedno, že jsou odemčeny, ale já potřebuji, o, tady to není obyčejný džunglový strom. O, kámo, odkud seš? Enko. 520 na jich. A jich je... south? Ne, jo, jo. South. Odkud seš? Kamaráde. Ty bláho, to není obyčejný strom. Já ho schodím. Schválně, jestli ho mohu schodit? To by byla sranda, co bys to spadlo, že jo? Ne, já ho nechám. A nebo mohu schodit? Já ho schodím. Oh.
Tak dobrá, dřevo už nemusím sbírat. Tohle nechci, tohle nechci, tohle nechci, tohle nechci. A jdeme si spamovat inventář dřevem. Jo, tohle jsou odemčeny, co tu... Vent of Negash... Oho, to se hodí. Tohle nechci. To se hodí teda. No tak já si pozbírám teda teď to dřevo, protože ho tu mám hodně. Ale co je, kamaráde, ty vypadáš trošku jako... No... Počkej. Vidia... A to nerozumím ti ani slovo. Tak to stačí, několik steků dřeva mám. A my teda jdeme na jich. My jdeme na jich. Řekli, kolik metrů ještě? 492 metrů na jich. Kagova zmražená. Co asi není? To asi není Majska, to by tam asi bylo, že to je vesnice Majů, ne? No podívám se tam, třeba tam budou mít něco pěkného na grífování. No už to nebudu spamovat. Kamaráde, plav. 492 metrů, sakra, to ještě trvá. A hop. Tak, co? Ježiši, to ještě bude trvat. Tak plav. Co to? Hele, rybička pěkná. Co to vypadá? Pojď sem. Tě nezabiju na jednu ránu, jo. Tak pojď. Oh, to je jako ono, jo, to je ta vesnice. Wow. To se ale nebude ta vesnice, ne? Wow. Co to je? To by mě zajímalo. Tak to jdem teda prozkoumati, protože tohle bude asi nějaký dungeon. A hned co doplavu sem na břeh, tak si musím dát nerušit na Skypeu, protože opravdu bych byl nerad, kdyby mě někdo zavolal. To by byl fail na Entou. Oh, co tu tam byl? Co to? What the fuck is that? What? What? Tam jsou spawnery. Ale truhly tam to jsou také. Teď se mi to seklo, což znamená asi out of memory, ano. Takže stejně jsem to chtěl střihnout, takže já to teď restartuju a vypnu se teda. Já musím nerušit na Skype, takže moment. OK, I'm back. A tak co myslíte, jdeme na tam, jdeme tam. Nerušit jsem si dal, ale nekouknul jsem se na čas, ale asi budeme mít nejspíš dost času. Co já teď chci udělat? Já si tady postavím něco ze dřeva, i když můžu si udělat planíky, vzhledem k tomu, ale že mám tolik dřeva. Kolik mám dřeva? Co je tohle vůbec? To vyzkoušíme. Nejspíš to bude něco na bojování. Oho, kope to málo. A tohle? Kdeže byl ten krumpáč? Ten spawner. Tady. Tyjo, to je něco tak super ostal, to mi fakt nechybělo, hele, ale zabijem to rychle. Wow. A co tu mám? Wow. Tak výborně, máme tady hodně artefaktů. Já se vezmu jenom ty nejdůležitější. A to jsou... Tohle je artefakt snad dobrý, nevím. Ty, dá se to stakovat, tak já si snad vezmu všechno. Pokud teda budu mít místo, jakože budu. Tak. Ještě si teda udělám torčky radši. A zabijeme ty pavouky, co nám tady syčí. Tak, jdeme na to. Čekaj, oni jsou nad námi, že jo? Takže my se potřebujeme dostat... Klid, jo? Kosťáku. A tohle teda není moc dobrý. Co se týče boje. Si radši vezmu meč. A hele, tady tudy se tam dostanu taky. Hele, klid. Potřebuji rozkopat. Rychle, rychle, kopej, kopej. No to nestíhám, to musím nejdřív zabít.
seky, seky. Kopej, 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 kopej. Ua. Kopej, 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 kopej. Ua. Co máme tady? Tady máme další. Oh, vlny, vlny dostatek. Dřevěný krump. Oh, taumium ingot, to si vezmu. Je to trošku silnější než železo, pokud to nevíte. Tak je to trošku o něco silnější než železo a... Houká tu sanitka, což je výborné, doufám, že jste to slyšeli. dobrá. Tak. To je asi všechno, co jsem chtěl. Tudy se dostaneme do dalšího patra, který já samozřejmě chci rozkopat. Co se tady děje? Tak, vybojováno. Koukneme se, co je tady, další artefakty. Jo. Takže my si z tohohle potom asi i hned už z toho taumium ingotů si uděláme asi hned. Hele, klid, kámo, jo? Chvilku se ti nevěnuju a ty už do mě začneš bouchat, jo? Tak. Z toho si uděláme krumpáč, protože, jak jsem říkal, je to o něco silnější než železo. Což znamená, že je to celkem účinný a hlavně to dokáže vykopat i obsidian. Takže nepotřebujeme ani diamanty. Tak, já si to vezmu teď zpátky. Vrneme se hned do druhé. Hele, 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 hele. Au. Au. Kolik vás tady je, ty blaho? Jo, 5 životů, ale to mi je teď k ničemu, když tady umírám. Uah. 11. level, celkem chválihodné, tak já si teď potřebuju, co jsem to chtěl, tyhle teď nevím, jo, jídlo. Jídlo jsem chtěl určitě, abych se teda léčil. A tady už je pěkně dost dír. Co je tady to vůbec? Jestli to někdo víte, tak mi to klidně napište do komentářů, já budu jenom rád. O. Ty vole, neotravuj, stejně umřeš. Tak, ty vole, tady zase je, to snad není možný. Tady je tma, to ani osvítit nemůžu, že jenom točky teď rychle na tom, na té liště, hlavní tak, rozkopat, super. Pikes, oh, tak lidi, tohle nevím, co to je, ale bude to nejlep, nebo nejspíš, dobré. OK, už asi chápu, co to je. Tady to máme po druhý, já si to radši vezmu. Je zase 3000 artefaktů. Typen se tady vyměňuje. Víte co, já nechci tohle, A vezmu si tak. Kroužkové boty, se jaký můžu vzít a jdeme dál. Ale pěkný, pěkný to krumpáč, já se ho budu šetřit. Protože nevím, co to je, ale kope to pěkně. Pěkně hodně. Ty vole, tady něco bouchlo? Nebo se spawnulo monstrum? Ty bláho, co to je? Ty už mám ten krumpáč v prdeli skoro. Wow. Nebo já krumpáč, myslím tím teda ten meč. Už ani nemůžu mluvit, tak se soustředím. Tak. My si rychle uděláme nový meč. Nevyskočíš, viď? No to jsem teda v to doufal. A stick, my nemáme... Co si neděláte srandu? Vem si šípy. Dost toho, tady z toho dřeva asi nejdou, nebo co to je? Dělat sticky. Takže to ani nechci. Tak... A my si uděláme meč. Super. Uděláme si jich víc teda. Tohle už nechci. Neříkej mi, že se mi to zase kouslo, ale budu se teda startovat. Nejspíš je to tak, sakra. Nesnáším out of memory. Nesnáším out of memory. Nesnáším out of memory. Tak co se děje? Haló. Co se děje? No nic, já to teď střihnu a restartuju to a hned jsem zpátky. Ne, nebude potřeba. Ua, nebude potřeba. Výborně. Už jsem se lék. Prostě mi to jen tak kouslo, to nechápu.
Tak, tohle už si vem, tohle si vem, tohle si vem. To už teď nechci. Co tady děláte, kucí? Tady se tam ale asi těžko dostanu, že jo? Tak, tenhle krumpáč radši nebudu používat. Pojď, tak, půjdeme tudy, asi nejsi. Loď! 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 Loď, vidím loď! Dobrá. Jdeme pak do té lodě. Lodi. Oni tady padaj, ty blbci. Meduzy. Nechci vás. OK, takže tady to je nedoprozkoumaný. Nahoru se určitě... Proč já jsem to nevzal nahoru? Normálně blokama nahoru. A tam jsem nevylez. Takže... Jde za mnou hromada popoků. Doufám, že aspoň bude Spider-Man nebo něco takovýho. Dobrá, já teď vyšplám na tu loď. Kde to nejdřív prozkoumám a pak už asi ukončím díl, protože to zase nechci mít... Začaláva. Že to zase nechci mít ohromně dlouhý, velký. Což doufám, že vám nevadí. Nevím, jak je to teď dlouhý, ale zase to nechce renderovat i tak. Protože samozřejmě render mám sice docela rychle, ale spíš ten upload, co mě docela dost omezuje, trvá to dlouho. A vadí mi to. Teda, když... Ua. Dobrá, no nic. Já se teď... Hele, kamaráde! Ne, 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 ty mě zabiješ. Ne, ty mě zabiješ, vy mě zabijete. Co to bylo zač? Tady nějaký obrněný týpek. Tyhle kamaráde, klid, já jsem s tebou. Já se potřebuji najíst, jinak se nehýlim. Ty vole, to je nějaký obrněný týpek ve zlatý zbroji. What the fuck? To fakt teda vidím poprvý. A já ti plavu rychlejš, protože jsem bílej creeper. Vidíš to? Jsem bílej creeper. Tak jo. Mua, vyskoč. Rychle se najez, protože... Ten už to backuje, ten už je na druhé straně, ale ten pavouk jde furt po mně. Ne, taky už nejde. Dobrá, tak my teda dáme potom týpkovi, nebo... Nebo víte co, já už to pro dnešek fakt ukončím. Takže určitě, pokud se vám video líbilo, dejte like, napište mi komentáře, pokud víte něco o téhle věci třeba, nebo tak. Pište mi komentáře, cokoliv chcete, já teda si je rád čtu, čtu si všechny, pokud bude nějaký rozumný a budete se mě tam na něco ptát, tak určitě čekejte, že vám odpovím. Jinak v dalším díle teda prozkoumáme tu loď, plus ještě doprozkoumáme tady ten obrovský, nevím, to je nějaká obrovská věž. No nic, takže pokud se vám video líbilo, dejte like a pokud chcete něco napsat do komentářů, pište komentáře a proč jsem to rozsek, nevím. Takže teď už fakt, čau.